Já vás tu zdravím u dalšího dílu z Call of Duty Black Ops 2. A podíváme se na Team Deathmatch. Jen jeden. Proto. Budu hrát hlavně s MPSem. No tak nic. No, dobrý. Team Deathmatch. All right, get out there. You know what to do. Počkej, já jsem chtěl spohle, to je... No, to je jiný, co jsem chtěl. Dobrý, já myslím, že je živý. No, stejně bych nepomohl a neukážu nějaké úžasné skóre. Ne, on je zabil, mě jsem se věnoval jemu a pak jemu. Co si děláte srandu? O, dobrý. Bude to asi kratší díl. Koukám. Vám něco řeknu, budou kratší díly, ale jich bude víc, protože pokud budou kratší, tak budou. To je zajištější, ale než budou dlouhý, tak nebudu jich víc, samozřejmě. Jsem si jednu hru, protože tohle byla hodně krátka. Jak si ještě lehne? Super. A můj profil vypadá nějak tadyhle. Tak jsem se snažil, aby to bylo nějak. Dobře. A chtěl bych, no. Máme. No, nebojte, co já dám tohle. No, dělejte. Trápné ticho, omlouvám se, ale nenapadlo mě co říct, protože přemýšlím o jedné věci. Nevím, jestli jsem to říkal, ale když tak to řeknu po druhý, omlouvám se, že budou možná díly z Call of Duty Black, teda z Call of Duty Modern Warfare 3. Můžete se těšit a možná ne. Ale multiplayer, omlouvám se, já single playery nenatáčím. Přece Call of Duty Black Ops 2 jsem nenatáčel, ale dohrál. Ale to je všechno. Takže jdeme. Hodíme tam granátek. Hodně jsme úplně tam, co jsem nechtěl. York tady hoří. To se mě zabil přes dveře. Granát. A jdeme. Tady jsme čtyři a bojíme se, že mě někdo zabil. Hustý. Já jsem kill. A další kill. Já jsem ho nikomu vyžaral. A to by byla jeho smůla. Já jsem se jako netrefil. Tak to mě zabil rychle. Kempr. Tak jdeme. 8 minut. No, vzal jsem si jeho zbraň. Tak co? On tam není. Reload. Oh, ne, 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 ne.
Blbost, blbost, blbost. Death machine spinning up. Death machine. Let's go, let's go! Scorpion, I will. Yes, okay. We've lost the okay. advantage. What's that, sir? Zabil jsem. Třema ránama. Shit. MP7. Express. Úplně nesnáším, když někdo mluví do chatu, omlouvám se. Oh, level 25, 29, omlouvám se. A to jsou přeřeky úplně zbytečné. Gun down, stand by. Gun down, stand by. Nechápu je, proč mě nezabil, ale... Tak dobrý zas nejsem. Abyste si nemysleli. Jsem spíš lama, ale... 9 k 5. Oh, mám už care package chci s... Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Dobře. Care package inbound. A hunter killer hodím pryč. Be advised, hostile counter UAV is online. Takhle, dobře. Tak co mi tam spadlo? Sentry gun. Sentry gun, ready to deploy. Proto jsem tam dal sentry gun. Sentry gun je docela dobrá věc. F. Podívám se, co má sentry. A už ji nechám. Že sentry je sentry. Ale za chvíli mě zničí. Granátem nebo něčím takovým. Takovou prkotinou. Jak nikde nejsou. Škoda, že jsem na tom, to je jedno. Oh, kill! Yes. Oh, granát. Oh, ne. Come on, get up. Oh, tady kemper. Tak jsem, tady je ani nejničí. My Compi 9. Oh, sentry gun, ne. O, já jsem už lepší než to ono, jo. No, to bylo šestý. Ježišmarja. Oh no, už to začíná, lidičky, už to začíná. No, stejně jsem ho nezal. Nebo on je živý? To je jedno už. Jdu tudy určitě. Škorpion nebo... Proč ne? Nesnáším škorpion nebo. Hostile care package inbound. Prostě nepřekonáte ani za nic. Transition. Proč tady střílíš? A on tady už by tak další. A vzal by ty mě, no, 17 k 12. 7 kilů. 18, yeah. Pick it up. Jak se tady všichni lehli. Takový dobro, dobro. We've lost control. Lost. Control. Už jsme prohráváme. Super. Tak mě jenom zabili, já jsem nemohl co dělat. Nic dělat. Ano, nic dělat jsem mohl, nemusel. Nic jsem dělat nemusel. Her, jdeme se projít. Vláčku. Vítězství, hej! Byl jsem nejlepší. Bylo štěstí určitě. Transitioning. A takže... Ahoj. Shooter on the move. Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Them for no! Ooh-wee!